Tohle je Zing Podcast, díl 62. Se mnou, Martinem Zavřelem a s Pavlínou Nouzovou. Ahoj, Pájo. Ahoj. S Janem Burbančíkem. Ahoj, Hanzo. Ahoj. A s Filipem Svobodou. Ahoj, Filipe. Zdravím. Takže zase jsme se sešli takhle ve čtyřech a zase máme zajímavou kombinaci témat. Budeme si povídat o tom, jak byla opravdu tentokrát už definitivně zrušená letošní výstava E3. Budeme si povídat o naší recenzi PC verze Last of Us Part 1 a řekneme si taky něco o nové LEGO hře, která nás docela hodně překvapila. Tak pojďme na to. Tak začneme poměrně velkým tématem posledních dní a v podstatě dalo by se říct týdnu. A to je teda už definitivní zrušení veletrhu E3 který ani letos neproběhne. je to samozřejmě akce, která už je s námi víc než 25 let, konala koná se každoročně v Los Angeles v Americe. A stala se v podstatě, byť asi návštěvností, ale takovou tu jako největší herní akcí za celý rok. Byla tam většinou opravdu jako velká spousta herní společností, od těch větších až po ty menší oznamovali tam různé věci, měli tam různé ty konference, plus to samozřejmě ukazovali na tom showflooru. Byla to opravdu velká věc, než přišla pandemie koronaviru, která do toho, e, teda to dost jako zhatila. E, v tom roce 2020 vlastně ten veletrh byl úplně zrušený. V roce 2021 jsme dostali takovou tu digitální náhradu, kde tam byly pár jako konferencí v rámci toho. Ale oni to opět zrušili s tím, že teda už se zaměří na přípravu toho toho letošního ročníku, s tím, že i byly vlastně vybráni noví, řekněme, jako spolupořadatelé té akce, organizátoři, kteří mají zkušenosti i s různými jinými akcemi. A vypadalo to docela nadějně, mně se třeba docela líbilo, jako ty změny, co tam vymysleli, znělo to, jako, že by to mohlo fungovat, nicméně ohledně té akce bylo dlouhou dobu docela jako ticho, nic nic jsme nevěděli, kdo by se mohl potenciálně účastnit, Nakonec jsme se dozvěděli, že tady žádná z těch velkých společností, z té velké trojky, řekněme, z těch, co vyrábí konzole, znamená Nintendo, Microsoft a Sony, že tam nebudou. E, taková jedna velká společnost, která tam přisíbala účast naopak, e, tak byl Ubisoft. Nicméně ten před pár dny oznámil, že ani ten tam nebude. No a pak už se to tak nějak rozjelo a další společnosti oznámili, že tam nepřijdou. A nakonec jsme tady dostali definitivní potvrzení, že ani letos ta akce neproběhne a začínají se teda objevovat řekněme jako názory o tom a já s tím vlastně docela souhlasím, že se ten veletr možná už nikdy nevrátí protože tohle byl jako několikátý pokus o návrat po velmi náročném období pro tyhle fyzické akce a opět se to nepovedlo a je to asi především kvůli tomu, že herní společnosti během, během pandemie zjistili, že vlastně tyhle akce nejsou úplně potřeba a že si to můžou udělat po svém a můžou si to udělat čistě digitálně a může si každá udělat prostě vlastní konferenci, ať už se nám to může líbit nebo ne, samozřejmě někdy to vede k úplnému jako zahlcení, kdy každý si dělá vlastní akce, je pak to až úplně šílené množství, což je asi pak horší především pro nás novináře, možná hráče, <laughs> to, to tolik netrápí, protože si to pak přečtou, co všechno bylo oznámené. Nicméně, um je to rozhodně, pokud, pokud tohle je definitivní konec E3, tak je to rozhodně konec jedné velké éry, která poznamenala opravdu, říkám, několik desítek let uh, herního průmyslu. Bylo to prostě velkou součástí. A je otázka, co to znamená pro další akce tohle typu, jako je především samozřejmě Gamescom v Německu, který by se měl konat i letos. Tam pořád i slíbili, že jako... Uh, tam bude docela do společnosti i nějaká velká, že se vrátí, neví se přesně, kdo to bude. Možná by to mohlo být Nintendo teoreticky, které tam, které tam hodně nebylo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Z těch vyjádření organizátorů to taky nezní úplně jako pozitivně ohledně té budoucnosti, co se týče E3. Uh, nicméně asi, asi do toho úplně jako tyhle ještě nehážou. Uvidíme, co se stane příští rok, ale uh, čistě můj názor je, že se obávám, že už asi E3 nikdy neuvidíme. Druhá věc je, že vznikají různé samozřejmě ty náhrady, jednak ty digitální, a i letos uh, proběhne Summer Game Fest Jeffa Ktíleho, který vznikl <laughs> vlastně přesně v tom roce 2020, což nebylo úplně plánované, on vlastně uh, se odpojil od E3 už v roce, na konci roku 2019, jestli se napletu, a pak do toho přišla pandemie a tak nějak mu to vlastně dost napomohl k tomu, aby odstartoval ten svůj Summer Game Fest, který postupně měnil podobu. V tom roce 2020 to bylo vlastně spousta takových menších akcí, což bylo dost náročné teda. Potom se to skondenzovalo do vlastně jedné takové větší a to bychom měli dostat i letos, proběhne ta akce ah, zase v černu. Velká prostě oznamovací v takovém tom tradičním stylu Jeffa Keelyho. A zároveň proběhnou i právě, ty, uh, právě ta akce přímo na místě, zase v Los Angeles, kde myslím, že jenom vybraní novináři a nějací prostě vybraní lidé si tam budou moct jako vyzkoušet hry, ale není to rozhodně v takovém měřítku jako, jako E3. Takže uvidíme, jestli tahle akce fyzická dostane nějaký, jako, nějakou pozornost a jestli se bude postupně zvětšovat. Ale uh, myslím, že jako ta pandemie poznamenala ten průmysl natolik, že už se to asi do starých kolejí úplně, úplně nevrátí. Je to škoda, no. Já, já, si vzpomínám na svou první E3 někdy v roce 2003. A vlastně jakoby v průběhu let jsem tam byl skoro každý rok někdy jako novinář, někdy jako vývojář, a někdy ve skupině kolegů a někdy úplně sám, sameček. A samozřejmě jako na to mám spoustu skvělých vzpomínek. Protože jednak to trasa samozřejmě je příležitost jako pro našince se prostě podívat nejenom do té Ameriky, ale tak jako podívat se přímo do Los Angeles, jo, kde prostě na jedné straně máte ten Hollywood se všema těma uh, atrakcemi, jako je Universal City Studios, taky ten zábavní park, kde máte ty. Uh, rollercoastový jízdy napříč prostě filmovýma kulisema, že jo, a tady tyhle ty věci na druhé straně. Máte tu Santa Moniku a ty prostě ty pláže na to surfování a tak, je to jako v mnoha ohledech prostě Los Angeles je strašně cool místo, pokud tam člověk je jako na návštěvu, Nevím, jestli bych tam chtěl žít, uh, z mnoha důvodů, <laughs> ale uh, jako by na návštěvu to vždycky bylo super a ten samotný veletrh jako E3 ve svým jako největším rozpuku někdy, um, možná právě okolo třeba těch let 2005, 2010, tak byla jako opravdu prostě jako největší svatyně prostě videoher vůbec. Byli všichni, co něco znamenali. Všechny hry, všechny firmy a zároveň, ale taky uh, to bylo udělané jako show přesně v tom jakoby um, přehnaným prostě americkým až jako hollywoodským stylu, že měli, uh, že měli vyzdobený prostě ty stánky třeba, že to byl jako falešnej kus ulice prostě uprostřed toho show floru a, a podobný všelaký atrakce. to to jako ohromný, ohromný zážitek ono. Potom v průběhu let se to právě začalo zvrávat. Já vím, že jako teď to bude znít možná trošku nějak ekoběj nadřazeně, ale podle mě tomu hrozně ublížilo, když ve velkým tam pár let zpátky začali pouštět veřejnost. A čistě proto, že když se jako na jednom místě jednou za rok prostě sedou všichni vývojáři, vydavatelé i novináři z celé planety. A jako herní, tak to už je samo o sobě strašně moc lidí. A je to jako docela záběr se tím jako nějak prodrat, prostě jak těma jako frontama, tak tím show florem, jako je to, je to prostě hodně přelidněný. Předí, že to ještě jako pustili tu veřejnost, být za nějaký jako strašně vysoký ceny vstupenek, tak najednou to bylo jako nesnesitelné. byla prostě absolutní chaos, naprostá tlačenice, jako hrozný podmínky, hrozně jako nepříjemný vlastně pro tu, pro tu práci. Myslím si, že byť Samozřejmě, jako chápu, že třeba um, lidi mimo branži se na to můžou dívat, jakože, uh, že jako, proč si stěžujeme, mám být rádi, že jsme se tam dostali a tak, tak prostě. Kdokoliv z novinářů, který někdy byl prostě na E3, tak vám řekne, že to byly jedny z nejnáročnějších pracovních dní v jeho životě. To je jako super zážitek, ale člověk, když už se tam dostane, zvlášť takhle jako z Česka, musí někdo prostě zaplatit tu letenku, to ubytování a tak dál, a tak ten člověk se tam musí hodně drsně odpracovat a musí za ten den opravdu na tom showflooru prostě naběhat jako desítky kilometrů a, a vymluvit si prostě pusu a hnedka to všechno jako napsat, odvysílat a ploudovat, protože prostě jinak Uh, by zklamal toho, kdo mu tu cestu jako zafinancovala i samozřejmě svoje prostě diváky, štenáře a tak. Jo. Takže uh, už takhle to bylo vyčerpávající, ale chvíli, kdy tam teda začala jakoby přibývat ta veřejnost, tak to bylo jako místama až nemožný. Já se třeba pamatuju, už jsem o tom mluvil tady několikrát, ta úplně absurdní fronta, co byla v roce 2019 na stánek s Final Fantasy 7 remakem. Jo. To bylo úplně... To jako, to si fakt jako neumíte představit, že tam se fakt udělala fronta, právě kombinovaná fronta té veřejnosti a těch novinářů, která vedla v okolo snad šesti městských bloků kolem dokola, ještě předtím, než, tím, než to výstaviště vůbec otevřelo. Jo. Jakože to byla prostě, to, to, se nedalo vystát, ta fronta. Já jsem to zkusil, já jsem tam byl, myslím, týden, a zkusil jsem to tři dny, jsem to zkusil vystát tu frontu, to se prostě nedalo. Jo. jako... Těko... Já jsem myslel, že týden si byl v té frontě. <laughs> ne, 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 jako v té frontě jsem třeba několik hodin, a pak tam jako stojíš právě jak ucho, a pak se dozvíš, že teda jakoby před tebou pár set lidí ta dostalo nějakou stupenku na ty jednotlivé, že Oni to nemohli udělat takže by udělali jako frontu, kde ty lidi jako opravdu jenom stáli a čekali, až se dostanou do té místnosti s tou hrou. Protože to by tam strašně moc, to by, to by jako ta zablokovaná část toho, těch ulic a tak dále, by trvala příliš dlouho, celý den vlastně, a by se ty lidi nedostali, byli by naštvaní. Takže oni v nějaké chvíli přišli s tím řešením, začali rozdávat ty vstupenky, rozdali prostě vstupenku v té frontě, jakoby, tady máš stupenku na předváděčku v 10, tady v 11, tady ve 12 a v nějaké chvíli prostě té frontě řekli tak, už, na dnešek už jsou všechny stupenky rozdaný a prostě zbytek fronty se rozjde, protože dneska už uh, na vás jako nevyšlo, jo, což um, byla se jediný možný řešení, jako, ale pointa toho je, že prostě, uh, jestliže to, je, no, to zopakuju, jestliže to má být jako, že jednou za rok se prostě celý ten jako herní průmysl si jde na jednom místě, aby takhle spolu něco dělal, tak uh, Uh, už to je samo o sobě příliš lidí, už tam jako možná měl probíhat nějaký jako výběrovej prostě proces, protože uh už to bylo prostě neefektivní, už to bylo příliš těžkopádný. Jo? A do nějaké míry se přesně to teďka děje vlastně s tím Summer Game Festem, kde vlastně už loni, a teď nechci kecala, možná dokonce už i předloni právě, tak v Keighley tak trošku jako utajně, ono okolo toho není velký promo, ale opravdu tam má jako prostě pronajatý nějaký docela velký prostory, kde ti vydavatelé mají prostě stánky s těma hrama. A Jeff Keely si sám jako s nějakýma samozřejmě, s těma lidma z tého jeho firmy a tak dále, tak si jako sami si vyberou prostě zástupce klíčových světových médií. A, a, samozřejmě klíčový jakoby, světový influencery, to je jako v dnešní době a, už jako samozřejmě jako součást tady tohohle celého. A, a jen třeba z mých oblíbenců, on třeba právě byl takhle Skylab, který o tom jako trochu psal ty dojmy, že to je opravdu, že to je jako vybraná komunita prostě lidí, který na mnohem vlastně menším jakoby prostoru, mnohem jako efektivně oni pustí k těm rám, aby o tom mohli udělat tu, udělat tu coverage. Jo. A myslím si, že oni to právě opravdu zkusili nějaký ty dva roky zpátky. Minulý rok se to ještě trošičku přifouklo, tenhle rok se to možná ještě trošku přifoukne a výhledově, zvlášť tím, teda, že E3 se opravdu jakoby ruší a ten její návrat vypadá velmi nepravděpodobně, tak je jako šance, že tady ten Summer Game Fest ta, ta uh, fyzická, ta osobní část na místě, uh, že bude nějakým způsobem možná jako dál, uh, dál, dál růst. Ja. Um. Nicméně velká pravda, jako co, co řekl vlastně už Honza, že a, ten covid vlastně naučil spoustu firem ve spoustě oborů, nejenom ve videohrách, spoustu firem naučil, že si věci dej dělat na dálku, že si věci dejí dělat prostě digitálně a tak dál. A ta E3 ještě před covidem vlastně, tak tam byla spousta jakoby takovejch, um, nevím si to tomu dá říkat, že to byla kauza, ale byla tam jakoby prostě velký diskuze o tom, že je to předražený. A že prostě ten pronájem toho jakoby, prostoru na té výstavě je jako absurdně drahý, že to těm firmám jako vůbec vlastně se nevyplatí a tak. A, jak říkám, tohle bylo ještě jako před covidem. covid vlastně všechny naučil, že se to prostě dá udělat jako digitálně a že to mají líp pod kontrolou, můžou si ty lidi hnát na svoje platformy, že každý vydavatel by vás nejradši měl na svých YouTube a Facebook prostě kanálech a nejradši by vás měl na svém launcheru v PC, že ho prostě jako nikdy, nikdo se nechce o ten prostor dělit jako s tou konkurencí, vlastně to dělají jenom proto, když nějaká akce nebo platforma vyraste tak, jakože je tak veliká, že by byli sami proti sobě, kdyby tam nebyli. A což právě teď je otázka, kde tady ta kritická masa jako na světě bude. Protože podle mě nějakou minimálně jako jednu fyzickou akci každoročně ten obor potřebuje, protože pořád jako ty hry dělají jako lidi, a lidský kontakt jako osobní kontakty nenahraditelné. nenahraditelný. Když se prostě sejdou lidi jako kvůli nějakým třeba biznisovým příležitostem nebo navazování nějakých vztahů mezi třeba vývojařem a a tak dále, tak je to jako úplně, pořád je to jako úplně něco jiného prostě osobně než, než po nějakým videokolu nebo, nebo že e-mailu nebo něco takového. Takže opravdu, a taky to už Honza řekl, to jako vypadá, že by vlastně díky tomu mohl vyrůst i ten Gamescom v Německu, které jako dlouhodobě se, se, taky jako vlastně nějak vyvíjí a teda jako v pozitivním smyslu, že se jako zlepšuje, zvětšuje jeho význam, jeho respekt, jeho obsah vlastně, co všechno tam najdete. Už jako pár let zpátky platilo, třeba už v tom roce 2019 platilo, že všechno, co jste si mohli zahrát v červnu na E3 v Los Angeles, tak to samý vlastně jste si mohli zahrát potom v srpnu v Německu na Gamescomu plus jako ještě většinou pár věcí navíc. Jo. Takže myslím, si člověk jako byl chvilku, chvilku, počkal, tak to měl tady jako pro nás jako Evropany mnohem levněji, mnohem přístupněji, mnohem blíž vlastně to samé. A Gamescom zrovna jako dělá, myslím si, hodně chytře vlastně tu kombinaci toho, zázemí pro lidi z oboru a pro veřejnost, kde oni vlastně mají nejdřív jeden jako vyloženě business media den, kde tam opravdu můžou jenom ti novináři a lidi z oboru a pak teda má ten ty zbývající dny udělaný jako, jako prostě pro veřejnost. No. Což mimochodem na to, že ten veletrh v tom, ten, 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 a to zázemí, ten, tam, ty budovy, prostě ten prostor toho veletru v tom, v tom kolíně vlastně je jako obrovský, tak stejně ty dny pro tu veřejnost je taky jako úplně jako šílený, jako že šílený, si jste viděli ty fotky, to je prostě jak to nejnadspanější metro, ale znásobený jako stonásobně, to je opravdu jako hlava na hlavě stovky tisíc prostě lidí a ukazuje to podle mě jako kromě jiného to, jak opravdu ten herní průmysl je prostě velký, zdravý a jak ti fanoušci mají zájem prostě na různé různý jako akce akce chodit a tak, takže, a, takže tolik k tomu za mě, no. Vědně, teda, když jsem byl poprvé na Gamescomu, tak jsem ale zjistil, že se tam spoustě lidem nechce vstávat a ráno tam moc front jako nedajdete. <laughs> takže to je nejlepší příležitost se dostat na ty nejžádanější hry. Ale pak jako už to bylo dost, dost A vlastně i v ten novinářský den jako tam byly velké fronty a v ten veřejný to už jako se na většinu her moc dostat nedalo. No. Ty s Martinem natuknou strašně moc, strašně moc věcí, které já jsem měl na mysli a teď se pokusím nějak podoplňovat. Ona ta E3 už vlastně před Covidem uh, avizovala, že se bude nějak proměňovat, že se bude ještě víc otevírat veřejnosti než do té doby, že bude sázet hodně na ty influencery. A, a hlavně to otevření veřejnosti právě kritizoval Jeff Keely a právě to vedlo. No, byl to jeden z těch asi impulsů, hádám, k uh, nějakému spuštění toho projektu Summer Game Fest a rozšíření té jeho frančízy, která vlastně teďka už se táhne jako skrz celý rok, protože to není jenom Summer Game Fest, ale jsou to taky Game Awards a uh, je, to, je to Opening Night Live na Gamescomu, se kterým už se, už se spolupracuje, takže, takže, uh, takže Jeff Keighley to své imperium takhle během těch uh, posledních uh, pěti, šesti let uh, hodně znásobil a hodně zvětšil. A vlastně navážu na další věc, kterou si říkal a to je, že ty um, že ti vydavatelé a vývojáři si můžou ty věci dělat sami, pokud uh, neusoudí, že by byla chyba někde nebejt. A já si myslím, že um, byť to nechci nějak přeceňovat, ale mám dojem, že právě ty akce uh, Jeff ha Keelyho v současnosti můžou pro ty vydavatele být jako, uh, že jim můžou třeba stát za ty peníze, nebo že jim můžou stát za tu snahu uh, tam prostě, buď na těch akcích být, na těch, co jsou třeba digitálně, a nebo tam dojet a mít tam ten stánek a věnovat se těm novinářům a, a případně těm nějakým dalším mediálním osobnostem, který teda tam budou pozvaný a podobně. Myslím si, že vlastně vlastně si Vlastně věřím, pokud bychom se měli jako postavit jako vyloženě na jednu stranu, buď to fyzický akce jsou přežitek, anebo E3 bude nahrazená něčím, ať už to bude sama Game Fest nebo něco obdobného, tak bych se k některý druhý variantě. Myslím si, že za neúspěchem E3 stojí z velké části to, že ztratila svoji informativnost, nějakou obsahovou hodnotu. A obzvlášť třeba z našeho pohledu tady v Evropě se přestává vyplácet tam jezdit, nebo mám ten dojem, já jsem tam nikdy nejel, takže se na to dívám zvenku, takže možná mě opravíte, ale, ale na mě to působí takhle. Ona, kromě toho, ta E3, že byla jako předražená pro ty firmy vlastně soboru, a tak tam očividně byla jako spousta dalších vyloženě jako manažerských omylů, nebo jako přešlapů, nebo nedostatků, protože teďka hrozně zajímavě o tom psal právě a, a Jason Schreier, který vlastně byl teďka na vývojářské konferenci, ty GDC, Game Developers Conference, vším San Francisku, myslím, že to bylo teďka v březnu, a říkal, že se tam bavil vlastně úplně jako se všema lidma z oboru, vývojářima, vydavatelama, prostě obchodníkama a tak. A že všichni vlastně, uh, ještě dřív než on se stihl zeptat jich, tak všichni se ptali jako jeho, jako jestli, jak je to teda s tou e jako bude nebo nebude, jako my vlastně nevíme, jako na čem jsme, že vlastně jako nikdo prostě z celého jako oboru, vlastně dva měsíce před konáním extrémně drahý, jakoby akce, na kterou vždycky se musíte jako měsíce dlouho dopředu jako připravovat uh, po mnoha stránkách, jako organizace prostě dělat ty speciální buildy prostě na ty předváděčky a, tak dále, a tak dál. dál. Zarezervovat hotely samozřejmě, protože to bylo vždycky jakože uh, získat hotel prostě v Los Angeles BME trojky uh, později než třeba půl roku dopředu bylo jako úplně nemožný. A tak, tak prostě vlastně ještě jako minulý měsíc uh, se ho jako nikdo nevěděl. Nikdo nevěděl, či mě to vůbec nemělo jako podchycený. Jo. Tady tyhle ty věci se fakt jako musí organizovat a domlouvat mnohem víc dopředu a tam to nebylo o tom, že Uh, oni se jako s někým nedomluvili, to bylo, že se s nikým nedomluvili, jo. že to bylo vloženě prostě mismanagement, by špatně zorganizovaný, špatně manažovaný, takže za těchto okolností, ještě pohromadě právě s těma omilama, já si teda, co jsem četl ty, jako minulý prohlášení o tom právě, že jako ještě víc veřejnosti a postavíme to hlavně na influencerech, který tam budou dělat show a pak si člověk pustil nějaký ten stream z E3 a tam byl nějaký ten Um, prostě málo známý influencer, který očividně neměl moderátorský kvality a bylo to hrozně poznat. To byly takový ty, já nevím, jak na ty show EA tam uh, říkal nějaký nesmysly, pak mu to úplně vypadlo. Bylo to jako úplně, že člověk na to koukal a říkal si, že není možný, že tohle je jako, uh, jako by prostě oficiální stream prostě a uh, Electronic Arts jako z E3, jo. že, že celkově to řízení, ten management prostě se, ze strany té organizace, té ESI tuším, uh, takže byl prostě, že byl jako nemocné, a, uh, jak ten herní průmysl roste, tohle je prostě strašně jakoby kompetitivní obor, že jo? a to je pak jako otázka času, než vás jako někdo, někdo převálcuje, jako což, přesně jako Jeff Keely dělá a já teda jako člověk, který Jeffa Keelyho sleduje od jeho let prostě na Game Trailers a .com a na Spike TV a podobně, tak já hlavně z něho mám furt pocit, že On se nikdy nezvrhl v toho jako plnokrevného biznismena, který už jenom jde prostě ty prachy, prachy, prachy. Jo. To tam jako určitě to tam do nějaký míry je a musí být, ale z některých těch věcí, co on jako říká, píše a jak prostě občas se mu jako emotivně zadrhává hlas, když oznamuje trailer na Elden Ring a tak dále, tak já z něho mám pořád pocit, že on fakt ty hry miluje. Že jako upřímně miluje, že je prožívá, že prostě chce pro ty hry a pro ty hráče dělat to nejlepší, co může, to, co si zaslouží, prostě ukázali v tom nejlepším světle a tak. Jako z něho to fakt, tady ta energie, jako z něho prostě strašně čiší a mě to jako hrozně baví a hrozně, hrozně mu fandím, no. Já si hlavně myslím, že přesně to, co říkáš, jako pokud třeba ta akce je dělaná pro hráče, tak tady se aspoň myslím, trochu zapomíná na to, že když je ta akce někde v Los Angeles, tak ne úplně každý má tu možnost si odletět do Los Angeles. A jako je samozřejmě úžasný si třeba vyzkoušet ty hry a tak. Ale vlastně ten překlon jakoby k těm online akcím. Si myslím, že jako může pomáhat k tomu, aby se to dostalo prostě k co nejvíc lidem já nevím, k 13 klukovi nebo holce, kteří jako nemůžou se vydat úplně tamhle za oceán a něco se tam zkoušet. a já nevím, přemluvit rodiče, aby jim koupili letenky a tak. A vlastně tímhle, já vím, že třeba pro novináře je tam určitě dost mínusů, když se jako taková akce zruší a jde to víc na ten internet a tak ale vlastně pro ty lidi může odpanout nějaký takový gatekeeper nebo něco, co je vlastně omezuje v tom, aby si to prostě pustili večer na počítači v televizi a koukali se na to z gauče. A minimálně jako doufám, že třeba v tomhle tom by mohly ty akce do budoucna být třeba i lepší. A jako říká se často, že naživo je to taková větší show, ale myslím si, že právě ten Jeff v jako pochopil, že ta show se dá docela dobře udělat i nakonec takhle online. A co já vím, tak jako příště tam za 10, 20 let třeba to bude ve vr nebo v, na nějaký úplně jiný platformě. A já jsem na to hrozně zvědavá, jak to bude třeba jednou vypadat, prostě tenhle ten online mod. A to je velká pravda. Já teda mimochodem ještě k tomu chci doplnit, že vlastně ten překlon do, toho, do té digitální podoby, že to se týká celého toho jako vlastně oboru videoher, a souvisí to podle mě i právě s tím, jak vlastně do nějaké míry upadá prostě prodej fyzických videoher a strašně rychle roste ten prodej digitální videoher. Celá ta platforma se prostě jakoby uh, digitalizuje a pro tady tyhle show, to znamená, že oni můžou velice snadno udělat to, že řeknou tak a tady ty hry, o kterých teď mluvíme, tak jsou teď hned k vyzkoušení prostě na PlayStation Store nebo na Steamu nebo, nebo tak. Jo. A to se taky jako děje, že jo, takový ty šleký Steam festy prostě a tak, kde najednou se vám jako odemkne 800 hratelných ukázek ze všech prostě připravovaných středně velkých i, menších prostě her, tak to se čím dál víc děje. Takže to tomu taky jako nahrávat. Přesně tady tomu, že jako vám doslova přinesou vlastně ten zážitek z toho ukázání nových her a jejich vyzkoušení na vlastní kůži jako až domů. Prostě jakoby zadarmo je tu proměnu, kterou tady máme, vlastně vůbec nechci hodnotit negativně, jo? aby to tak vyznělo, protože uh, to, to, co si říká Pavlíno, tak je, tak je jako naprostá pravda myslím si, že pro ty hráče je to skvělý a přesně tyhle věci jako jsou s tím next fest a další, prostě uh, vlastně se nám tu rozmohly dema, což je prostě skvělá věc, ještě před uh, x lety se mluvilo o tom, že dema jsou mrtví a najednou prostě demo je... Uh, Naprosto běžná součást velký spousty, středně velkých a menších her. A, a ve spoustě případů i větších, byť velký vývojáři mají radši označení beta. A, a to je skvělá věc. A ty v, e, digitální akce nebo to, ta digitalizace toho informování a, a té komunikace s publikem je skvělá. Ale myslím si, že. Je dobře, že se, do, že se to doplní, nebo já doufám, že se to bude doplňovat i, i dál právě s těma akcemi, kde se můžou potkat ty vývojáři s těma novinářema. A myslím si, že je to důležitý. A myslím si, že E3 kdyby pokračovala v tom, v čem začala před Covidem, což je otázka, jestli by v tom pokračovala, pokud by o ní byl zájem. Ale pokud by v tom pokračovala, tak by to nemělo moc jako velkou šanci na úspěch. Nebo vlastně si pořád jako. Pořád vlastně mám ten názor, že, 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 že právě to, to jako uh, kumulování těch fanoušků a těch hráčů na jedno místo není úplně jako skvělý nápad. Tak já jsem měla teďka takovou příležitost vyzkoušet si hru, která se chystá na polovinu května. Uh, předpokládám, že každý, kdo nás poslouchá, tak někdy měl doma Lego, nebo možná teď má Lego a zároveň někdy v životě vyzkoušel závodní hry. Uh, tou hrou uh, je, jsou Lego závody, Lego 2K, 2K Drive, uh, které vznikají vlastně pod vydavatelem 2K, dělá na tom Studio Visual Concepts. Uh, ta hra už je víceméně hotová, takže jsem. Mohla vyzkoušet takových 90 toho, co vlastně nabízí, toho konceptu, který tam je. A v podstatě si představte klasické arkádové závody, kde nejde o to, jakou máte brzdu, nebo jestli máte vyměnit motor na tenhle závod, máte mít pneumatiky do deště nebo na sucho. Jsou to klasické prostě jednoduché závody, které ale zároveň mají prostě ty Lego prvky. Ty autíčka jsou vlastně složená z Lego kostiček když přejedete ze silnice na, nevím, třeba hliněnou cestu, tak se to vlastně změní na takový offroad. Můžete stejně tak klidně seskočit do nějakého kanionu a drandit tam po vodě. V tu chvíli zase z toho motorový člun a tak, dále, a tak dále, A zároveň je tam takový jako podle mě výborný prvek, že ty závody nejsou nějak moc ve velkém omezené. Protože ta hra odměňuje za to, když bouráte do stromů, plotů, domů a podobně a získáváte tím boost a zdraví a tak. E, ta hra vlastně v základu má příběh, je tam normální příběhová kampaň, e, nebudu nalhávat, že by byla nějaká úplně sofistikovaná, není to jako úplně nevím, nic jako extra složitého, prostě tady máte Lego panáčka, Lego panáček potřebuje prostě získat tam ten třpitivý pohár, protože je to nejlepší věc, jako kdy prostě viděl a získal jedině tak, že poráží nepřítel, nebo nepřátel, soupeře, tak. E, ty soupeři jsou rozesetí po celkem čtyřech světech, co jsem se tam bavila s vývojáři, tak chystají minimálně pátý a pokud ta hra bude úspěšná, tak by byly i další světy, další DLC, je vidět, že tam je jakoby nějaká myšlenka, že by to mohla být, teďka to bude takový, takový to nehezký spojení, ta live service hra. Ale pořád je tam základ prostě v tom, co si koupíte normálně v té kampani, která tam je, která je doplněná ještě multiplayerem, Dá se tam hrát online v šesti lidech, což jsem si teda bohužel nemohla vyzkoušet, protože samozřejmě ve chvíli, kdy jsme si k tomu měli sednout ještě s partou Španělů, tak prostě spadly servery ty vývojáři z toho byli fakt smutný, protože samozřejmě te chystáte to dlouho a kdy se to samozřejmě pokazí, když tam přijdou ty nenechaví novináři. Ale vyzkoušeli jsme se tam aspoň tu základní kampaň a stavění aut. kromě toho, že tam prostě můžeme závodit, je tam hlavní teda nějaký hlavní příběh, kdy jsou propojené závody, já nevím, kaniony a dalšími světy, tak jsou tam ještě vedlejší aktivity, to klidně můžu popsat dál, tak je tam prostě možnost postavit si to autíčko fakt jako kostku po kostce. Dostanete tam takový jako základ, vyloženě jenom takovou úplně kostřičku, na které můžete postupně s pomocí všech těch kostiček, které možná máte doma, tak můžete vystavit třeba ten motorový člun nebo závodáka, nebo nám tam ukazovali, že tam někdo postup, postavil auto ve tvoru hamburgeru. Já jsem tam zkoušela teda člun, ten se úplně nepovedl, dělala jsem to asi půl hodiny, pak jsem zjistila, že to má díru na dně, takže ten člun nebyl úplně pojízdný, ale to nevadí, protože... Byla <laughs> <oponavka>. fakt... <laughs> no, <laughs> A taková, tak, která dopadne na dno, už se nikdy nepohne. Uh, ne, myslím, že fakt hodně jako takový ty kreativní hráči uh, by si zrovna v tomhle tom mohli jako najít uh, takovou fakt zábavu třeba na večer, po práci nebo po škole kdy prostě stejně jako si můžou skládat v reálu, tak si můžou skládat vlastně i tady. Což je hrozně fajn, protože jinak ta hra, to asi z toho jako tak vyplývá, není úplně jakoby, není to nějaká velká výzva. Já nejsem závodní typ, nemám moc v závodní hry, i když jsem let, zkoušela nebo viděla, ale jako dojížděla jsem první, tak myslím, že to o něčem vypovídá, že prostě není to nějak extra složitý. A na druhou stranu je vidět, že ta hra trochu cílí na mladší hráče, možná na děti, možná ideálně na rodiny s dětmi, protože je tam i možnost split screenu pro dva hráče, takže podle mě ideální rodič dítě nebo dvě děti si proti sobě za závodí, sourozenci. A myslím si, že právě pro tyhle ty menší je fajn, když to prostě není nic extra složitého. Na druhou stranu výzvu si pak můžeme najít asi v tom multiplayeru, kde třeba pak bude někdo opravdu jako zdatný, bude tam znát různé triky, Uh, během těch závodů, samozřejmě stejně jako v jiných podobných hrách, jako asi mě teďka hnedka napadí Mario Kart, ale byly to i takové ty závody se Segbojem na Playstationu, uh, tak jsou tam různé pasti, kterými jako škodí těm soupeřům, vím, že tam bylo vystřelování raket, nebo si můžete kolem sebe vytvořit takovou bublinu, která odráží naopak jako všechny možné rakety a podobně a je tam driftování, myslím si, že je takový trošku možná jednodušší než v těch jiných podobných jako arkádových závodech. A je tam klasický boost, který musí ten hráč využít co nejefektivně ve správných momentech, když prostě výjíždí do kopce a tak. To jsou takové jako klasické poučky. Vlastně jediná věc, kde jako vidím takový, neříkám zápor, ale spíš otazník, tak je obchod, který v té hře je. A kam jsme teda zatím, ten jsem si nemohla právě vyzkoušet, neviděla jsem, jak to úplně vevnitř vypadá, ale říkali nám, že to zatím není hotové. A řekla bych, že ještě dolaďují přesně, jak to bude vypadat, no a ten otazník je teda nad jakousi monetizací. Protože ten obchod je něco, kam jako přijdete a můžete tam vyměnit herní měnu za různé nevím, předměty, říkali figurky nebo oblečky pro toho vašeho hrdinu ale měla by tam mít nějakou roli i reálné peníze. A nevíme zatím přesně jaké. Měl by být jakýsi drive pass, což podle mě jde ruku v ruce s tím, že by to měla být teda ta hra jako služba trochu, ale měly by tam být možnosti si něco koupit za reálné peníze, ačkoliv ujišťovali pak v nějakých rozhovech býváři, že tam bude určitě nějaké ošetření, aby, aby děti tam nemohly propálit prostě půlku výplaty rodičů a podobně. Ale říkám, nevím přesně, jak to bude vypadat. Tím, že na tom dělá studio Visual Concepts, tak víme, že mají nějakou minulost s používáním prostě, nechci říkat lootboxů, jako úplně to není, to tak... Není to tam ta negativní konotace, jakou tohleto sousloví má ale oni mají ze sebou NBA hry a nebo ty wrestlingové, kde existují prostě takové ty různé balíčky, kde jako hráč je získá tím, že v něčem uspěje, pak je rozbalí, něco tam je, něco není. Samozřejmě už existují spekulace, jako co bude v téhle té hře. Já bych si prostě počkala, uvidíme. Uh, Launch teda 19. května, uh, což už je za měsíc a půl koukám a uvidíme, myslím si, že když tohle to bude prostě ošetřené, aby třeba děti k tomu neměly úplně přístup, protože ta hra je pro děti víceméně jako z velké části, tak si já v tom vlastně nevidím zase takový problém aspoň. Jo, já, já jsem vlastně chtěl navázat na to, že uh, to asi není úplně jakoby hra pro nás, tady vlastně čtyři, uh, jak se takhle bavíme, takový už jako odrostlejší. Uh, a kolik z vás prostě... má děti? <laughs> no. <laughs> a, a tam taky ještě úplně třeba nejsme, takže uh, to jako úplně nejsme, jakoby ta, uh, ta cílovka, to sami si myslím, že je vhodný třeba doporučit některým našim jako, divákům nebo posluchačům, pokud si říkají, a co to, jako no. já, já myslím, že to je fakt jako hra prostě pro mladší, nebo jako vyložený jako takový ten typ té rodinné hry a v rámci toho mě jako upřímně překvapilo, po té, co jsem jako nejdřív slyšel nějaký jako název, pak jsem viděl obal a pak teda jsem viděl jako první upoutávku, tak mě příjemně překvapilo, že by bylo jako hrozně jednoduchý vlastně tak nějak jako obšlehnout prostě nějaký ty závodní okruhy, dejme tomu z nějakého toho Mario Karts nebo něco udělat to jako takovou jednoduchou věc, ale místo toho oni fakt jako to vypážu udělali, jak kdyby víceméně otevřený svět, ve kterým si člověk může stavět ty svoje uh, nejenom vozidla, ale i teda plavidla prostě a tak. A jako vypadá to vlastně hodně bohatě, hodně nápaditě, hodně vtipně, hodně hezky. Jako opravdu na to, co to je a pro koho to je, tak, tak to prostě působí slibně. A mě teda strašně baví, jak právě člověk může postavit to vozidlo, plavidlo, že to má jakýkoliv jako tvar a podobu, tak mě hrozně baví, jak tam jedna ta trademarková věc, co mají, tak je pojízdná slepice. <laughs> prostě <Yeah. laughs> vypadá strašně vtipně. <laughs> a jako, Můžeš tam postavit si... úplně cokoliv právě, no. Hlavně, jo, když to jezdí to je hrozně důležité, když člověk dělá by ty hry podle toho lega, tak vlastně dokáže do toho trošku nějak jako promítnout ten fakt, že to lego je ta stavebnice, že jedna z těch zábavných věcí na tom Lego je, že může jako využít, zneužít ty kostičky nečekanýma způsobem. A tahle hra vypadá, že tohle přesně tady ten element, element prostě v sobě má. To mě strašně vždycky štvalo na lego hrách od TD. Yeah. S, uh, se jmenujou? Uh, jo, jo, jo. Travel Tales, myslím, že byla to. Ano, vlastně. Travel Tales a teď jsou, jenom, teď jsou jenom TT Games. Tak, uh, tak to mě vždycky na nich strašně štvalo, takový to prostě skládání na jedno tlačítko. Já jsem si říkal, nechte mě to postavit, do háje. <laughs> nechte, mě, nechte mě prostě to kladivo prostě uh, vzít a sestavit si kostičku po kostičce. A tohle zní moc dobře. To, to, to jak jsi říkala, že si postavila prostě člum s dírou na dně, to je bezvadná věc, protože to je to, co jsem zažíval jako malý. Měl, jsem v, měl jsem v hlavě tu představu tý, toho velikého korábu pirátského, jsem to postavil a vypadalo to prostě jako, jako takový blok z červených kostiček. Říkal jsem si, jo, co, to, co, to, je, prostě to jsem to vlastně udělal a musel jsem jít prostě za tím tátou, aby to se mnou postavila. Já si myslím, že tohle může fungovat, že takhle se můžou cítit ty děti, až to budou hrát, že prostě postaví prostě tu odpornou věc nebo postaví prostě ten, tenčun. a pak budou za tím tátou a řeknou, pojď, tati, pojď poj, nebo. Mamy, pojďme si to postavit spolu, pojďme hrát v tom, v tom split screenu třeba, myslím si, že tohle může být hodně fajn. A, a, obecně, obecně jako LEGO hry mají velký potenciál už kvůli té své podstatě, že LEGO je prostě nejslavnější hračka na světě a, a myslím si, že jako jestli to bude znít tak dobře jako mě, teda jestli to se to bude hrát tak dobře, jako mě zní ten koncept, tak, tak si myslím, že to může ten potenciál naplnit. A to se mě připomněl, jak já jsem strašně chtěl samozřejmě Lego jako dítě a ještě někde za hlubokýho komunismu prostě jsem právě jako otravoval hrozně rodiče, že Uh, že potřebuje jako to vesmírný Lego, ze kterého se staví ty vesmírné lodi prostě. A oni teda chudáci někde prostě už nevím, jestli za nějaký bonus tu Zexu prostě, nebo jak to tenkrát jako fungovalo, tak prostě teda sehnali jako pod stromečkem opravdu byla ta velká la, prostě Lego stavebnice ve svý době naprosto jako neslíchaná prostě vzácnost, ale samozřejmě nesehnali vesmírný, sehnali, že to byla stavebnice, ze které si měl postavit nemocnici se sanitkou prostě. A já, jsem, já jsem strávil ten čtvrtý večer tím, že se z té stavebnice, té nemocnice se všema těma černýma křížema a tady s těma věc. Prostě jak jsem z toho postavil tu vesmírnou loď samozřejmě. <laughs> <laughs> Takže jako kouzlo lega opravdu, jako taky mám pro něj velkou slabost, jako je to reálná věc, existuje to a tahle hra zní, že by to jako s těma pojízdnýma slepicema a podobně, že by to jako mohla zvládnout. No. Já ja, ten, ten koncept zní rozhodně dost fajn a jsem zvědavý, jak to dopadne. Je nutno teda říct, že jako tady těchto závodních her, řekněme arkádových, prostě nenáročných, vychází úplně neskutečné množství. A je podle mě docela těžké jako se v tomhle žánru nějak prosadit. Takže jsem zrovna, jak to, jak to bude, jak ta to na tom bude, se týče jako Uh, hráčské základny a tak pokud z toho jsou teda udělat nějakou jako life service záležitost a pokud otázka jak dopadne ta monetizace, každopádně tahle hra má teda tu výhodu právě toho lega a toho, toho stavění těch, těch vozidel, což zní, zní moc fajn a myslím si, že leguje myslím... pro tohle třeba ještě mnohem mnohem lepší licence než měli třeba Hot Wheels, protože ty nejenže teda jako ale, ale taky to vlastně mělo potenciál a moc to nevyužili, tak, tak doufám, že tohle dopadne líp, no. Já myslím přesně, co říkáš, jako, že to Lego je podle mě přesně jakoby ta značka, která může být pro toho rodiče a to dítě tím ideálním, u čeho si třeba spolu sednout a večer si něco zahrát, jako aby, nevím, podle mě je to docela podceňovaný třeba jako ve světě, jako, nevím, mezi náma, my hrajeme trošku jiný věci, že jo? ale znám právě rodiče s dětma, který jako hrozně rádi třeba si sednou společně k Minecraftu a prostě hrajou spolu, povídají si u toho, je to hrozně fajn, takže předpokládám, že tohle by vlastně mohl být takový, neříkám Minecraft, to jako nebude asi tak velká značka, že jo? ale taková jako podobná náplň prostě na ten večer třeba po domácích úkolech před spaním. Pojízdné slepice vpřed. No a já jsem posledních několik dní intenzivně věnoval hraní The Last of Us Part 1 na PC, Na PC, kam vyšlo v úterý, pokud se nepletu. A e, dneska, teda v den, kdy natáčíme, takže e, nějakou dobu e, nějakou dobu předtím, než tenhle podcast posloucháte, tak e, nám vyšla na webu recenze, která je velmi pochvalná a je velmi pochvalná z mý strany i z toho důvodu, že e, jsem asi poslední člověk na světě, který Last of Us ještě nehrál ani původní hru, ani remástrovanou hru, ani ten remake, ani dvojku. Takže, takže to pro mě byl úplně nový zážitek a, a moc jsem si to užil. Moc jsem si to užil a to i přes asi největší uh, takový téma, uh, skoro možná kauzu, která se kolem. Kolem té PC verze točí, a to je její technický stav. Není to první hra za poslední dobu, která nevychází v té portované verzi na v té úplně jako nejvyšší kvalitě. Um, já osobně jsem neměl takový problémy, promítá se to i do té recenze a snažím se hodně akcentovat, a budu to akcentovat i tady, že mluvím za sebe a že věřím, že některý hráči můžou mít mnohem větší problémy. Zároveň jsem si ale vědomý, že jsou další hráči, kteří uh, mají třeba výkonnější, výkonnější stroj, výkonnější PC a ty problémy nezačí, nezažívají vůbec. Každopádně tam jsou a nejsou jenom technického rázu ve smyslu teda výkonnostního, že, že bych si nastavil třeba doporučenou grafiku s doporučeným uh, rozlišením na tu moji uh, sestavu podle nějaký tabulky, kterou vývojáři zveřejňovali, ale jsou i takovýho rázu jakože se objevují gliče, že se zasekne hra při načítání nějaký další lokace. takové ty klasické věci, které ale by mohly být u takhle legendární, takhle až jako kultovní hry odladěný. Jeden z důvodů, proč to tak možná je, že za vývojem stojí vedle Naughty Dog, který jsou tam který jsou teda všude napsaný jako hlavní vývojáři, tý hry, což je logický k tomu, že stojí za tím obsahem a tou podobou takovou, jaká je tak za tím portem stojí studio Iron Galaxy který má velmi smíšenou pověst, stojí za relativně úspěšnýma hrama třeba Killer Instinctem ale z poslední doby mají na kontě Rumbleverse který víceméně selhal a hlavně mají za sebou spoustu, spoustu portů, z nich minimálně část jmenovat můžem. třeba nechválně pro Arkham Knighta, tak, tak prostě nedopadla tak, jak by se asi očekávalo. A to se teda stalo i u Last of Us na PC. Ale jak říkám, mě ty problémy nepřekázaly to hraní, já jsem se setkal s dvěma celkem se dvěma bádama výhry. hry. Spadla mi v první, v první katscéně, když jsem si nastavil ultra detaily, takže za to jí asi úplně jako nevidím, i když bych byl radši, kdyby se to nestalo. A pak mi teda, pak mi teda spadla uprostřed, úplně jako z ničeho nic, běžela vlastně do té doby běžela velmi dobře a pak najednou pád s restartem počítače úplně na tvrdo, to jsem byl teda docela překvapený. Ale, a, takže ten technický stav opravdu není v pořádku. Na druhou stranu, díval jsem se na to jako nováček v té sérii a, a s velkýma očekáváníma jsem šel do toho, protože uh, vím, jak je Last of Us oblíbený, vím, jaký se na něj piju chvály a byl jsem skoro skeptický nebo byl jsem skeptický k tomu, jestli Last of Us bude tak dobrý, obzvlášť, když je to těma mechanikama uh, a nějakou náplní uh, vlastně v zásadě hra uh, z roku 2000 13, 12? 13, to mě možná, když tak opravte, ale prostě je to 13, protože je to 10 let stará hra. Takže, takže uh, jsem byl skeptický a zbytečně, protože náplní příběhem, postavama, gradací toho příběhu, tempem, kdy se výborně střídají ty, střídají ty uh, akční pasáže s kascénama, s explorativníma pasážema, vizuál, který je samozřejmě remakeovaný, nebo je to vizuál toho remakeu samozřejmě, tak to všechno funguje v podstatě perfektně. A, a, tolik k tomu na nějaký jako úvodní schrnutí. Nebudu tady suplovat tu recenzi, v je mnohem víc pozitiv a jsou tam určitě mnohem líp popsané i ty negativa, které se týkají především převážně toho technického stavu. Já bych jako určitě chtěl k tomuhle říct, že jsme jako hodně dlouho, hodně intenzivně v redakci i vlastně s některými našima nejvíc komunikujícíma jakoby a fanouškama, tak jsme jako docela intenzivně rozebírali, jak tu recenzi vlastně pojmout a komu ji svěřit, jo? protože jak se to vydání vlastně blížilo a ještě před tím jakoby vydáním ty hry, ale když vlastně začal běžet ten seriál, tak docela hodně právě našich jako čtenářů tak se nám ozývalo, nebo na mě se jako obraceli přímo a říkali, ale já jsem prostě nejsem konzolista, čekám, až to vyjde na počítači, nikdy jsem to jako nehrál a teď je ten seriál, mám se jako na ten seriál prostě podívat nebo mám jako počkat, až budu mít odehranou tu hru, mám to jako nejdřív prostě se podívat prostě seriál nebo mám to ten první zážitek si šetřit na tu, na tu PC verzi. Takže jsme to jako dost těma lidma rozebírali, mě to vlastně přivedlo na myšlenku, že by bylo jako užitečnější nechat tu recenzi opravdu napsat někoho takového, ale nechat tu recenzi napsat nějakého PC hráče, který prostě se té konzolové verzi z jakýchkoliv důvodů prostě v minulosti vyhnul, nedostal se k ní a ideálně pokud možno samozřejmě ten příběh jako má nějaký, hodně staví prostě na zvratech, příběhových zvratech, na silných událostech, silných jakoby, překvapeních a ve chvíli, kdy to člověk jednou vidí v tom seriálu bez ohledu na jeho kvality, tak už to potom v týře ne nemůže třeba udělat tolik. Jo. Takže já jsem říkal, ale musíme na tu recenzi zkusit najít někoho, kdo kromě toho, že teda prostě umí dobře psát, a, tak prostě je to zároveň člověk, který to jako v životě nehrál a který neviděl ani ten seriál, což opravdu jako bylo dost těžký, <laughs> protože ta hra má obrovskou reputaci, je, jako je to jedna z nejoceňovanějších her všech dob, to jako si připomeňme, že ve své době to byla jedna z těch takových těch prvních her, co snad 300 cen za hru roku, prostě a, některý ty zahraniční velké média tak o tom prostě mluvili úplně takovým tím stylem, že to je jako naprostej jako klíčový milník pro médium videoher jako takový, co se týče toho, jak jako dospělej vlastně, vyspělej, dospělej, inteligentní a hodnotný může být jako ten příběh. A to se do značný míry třeba i teď jako potvrdilo vlastně i v tom seriálu, kde se rozběhla jako obrovská, řekl bych, jako společenská debata vlastně na to téma, jako jestli ty rozhodnutí, které některé ty postavy tam jako udělali, vlastně byly jako správný nebo špatný z nějakého vyložení, jako by nejenom existenčního, ale spíš, řekněme, morálního hlediska, takže ta hra nádherně operuje s tím, Uh, kdo je dobrý, kdo je špatný a co vlastně, za co stojí jeden lidský život vůči třeba životům více lidí a tak dále a tak Je to jako hrozně provokativní uh, téma, velmi dobře zpracovaný s velmi dobrým postavami. Tak to všechno, to už bylo řečené. takže moje pointa je, že my jsme jako urputně jsme hledali autora, který to opravdu v životě nehrál, v životě to neviděl a měl to prostě jako zážitek poprvé a stalo se přesně to, v co jsem doufal, jo, že ta hra prostě navzdory svým v uvozovkách jako stáří, tak vlastně na Filipa udělala velice silný dojem, že ten příběh je prostě vynikající jo, a v té hře je velmi dobře dávkovaný a ta hra i jako pod té vyloženě mechanické herní stránce, byť některé ty mechaniky třeba jsou dneska už jako standard nebo jsou z, z něčeho pohledu možná jednoduchý, tak furt jako výborně míchají takový to, že se musíte kolem něčeho proplížit, že teď jako je tam ta adrenalinová akce, teď máte chvíli, kdy se můžete kochat prostě tou přírodou a posloucháte, o čem si povídají ty postavy, je to jako furt je to jako zábavný to hrát, nejenom prostě se dívat jako na ten, na ten příběh. Já jsem mimochodem ještě poslední věc, díval jsem se teďka na nějakou diskuzi vlastně skupiny filmových kritiků, nějakým americkým YouTube kanál, tak tam sešlo několik filmových kritiků a rozebírali velmi podrobně ten seriál, jako hodnotili prostě ten seriál. A znovu opakuju, byli to filmoví kritici, nebyli to hráči. A navzdory tomu, jedna z věcí, co mě tam vyloženě dojala v té debatě, tak je, že to byly očividně pánové, kteří tomu jako velice nastudovaný, velice se orientují jako v showbiznesu jako takovým. A oni tam vlastně jako říkali, že navzdory tomu, že ten seriál byl jako dobrý, že byl vlastně kvalitní, v některých ohledech je jako excelentní, takže vlastně naprosto chápu, že pro ty fanoušky té značky ta hra je ale lepší zážitek, že ta hra má jakoby víc času a silnější nástroje, jak vás do toho příběhu vtáhnout. Než ten seriál. Ten seriál ze své povahy, že prostě pasivně se díváte na to, jak nějaký jiný lidi nějaký věci dělají, a díky tomu, že je taky relativně krátký, docela hodně vlastně jako stříhá, skáče od jednoho důležitého momentu ke druhému, zvlášť druhý polovině toho seriálu, tak vlastně nefunguje to tak silně jako ta videohra, která je jako delší. Vy ovládáte vlastně ty postavy, děláte ty věci, snažíte se ochránit. Uh, tu elí prostě a strávíte jakoby, mnohem víc času, mnohem plynulo jí, mnohem víc jako zapojeně vlastně do toho celého jakoby toho, toho dramatu, jo? včetně dejme tomu nějakého prostě posledního zmáčnutí spouště a tak, a tak dále, tak uh, to mě jako hrozně jak kdyby potěšilo, že vlastně i filmoví kritici, kteří historicky třeba tohle jsou lidi, kteří jako do nějaký míry ohnovali nos nad herním médiem a jeho jako sílou nebo tak, tak vlastně jakoby říkali, hele, seriál super, ale chápeme, že pro ty fanoušky ta hra je ještě lepší zážitek, jo. A Last of us, uh, Part 1 je, je prostě mimořádná videohra a funguje to i v dnešní době. A samozřejmě, pokud jako jste zrovna jedni z těch lidí, kteří třeba se nedokázali jakoby porvat s tou očividně opravdu jako technicky nedobrou verzí prostě a já nevím, prostě padalo vám to, nefungovalo vám to, rozbíjelo se to a tak dál, tak to je samozřejmě na To je jako, vy jste blázni, kdybyste prostě za to jako by nechali ty peníze za tomu vývojáři, dokud to jako neopraví. Jo. Ale uh, jak je teďka třeba už vidět v diskuzi pod tou naší recenzí, tak se najde docela dost lidí, kteří to jako bez nějakých jako zásadních problémů dohráli. Jo. buď to teda, že mají tak výkonný počítač, nebo teda zrovna mají štěstí, že zrovna na té na jejich sestavě prostě to jako fungovalo, nebo tak. A ta pointa té naší recenze, tak jak jsem ji četla, tak jak jsem i jako doufal, že to vlastně jako dopadne, tak je, že. Pokud tu hru si jako zvládnete zahrát, pokud se vám nerozloží prostě technicky pod rukama, tak je to pořád jako velice kvalitní hra, která si zaslouží prostě respekt a která, pokud máte možnost, pokud jste o tý značce slyšeli a nikdy jste nic neviděli, nehráli, prostě neskusili, tak pokud máte možnost si nejdřív zahrát tu hru, než třeba půjdete do toho seriálu, tak je to jako lepší, lepší možnost. Ne? Já jenom doplním, že ten, ten seriál jsem nesledoval záměrně, a to je dlouho předtím, než jsme, nebo než bylo rozhodnuto, že mi bude svěřena ta recenze, což si teda ohromně vážím a a nesledoval jsem ho záměrně právě kvůli tomu, abych si nevyzradil ty uh, dílčí příběhové zvraty, byť teda musím naprosto otevřeně přiznat, že jsem uh, znal třeba ten konec a vím třeba jaká je zápletka druhýho dílu a takže takže nejsem úplně bez znalosti, nebylo to pro mě všechno překvapení, ale ale nikdy jsem neviděl žádný ucelený let's play nebo gameplay, uh, takže ty dílčí zvraty a jsou byly pro mě jako překvapení a uh, obzvlášť uh, potom ještě uh, takový ty příběhy, který si člověk dotváří tím, že prochází ten svět a tím, že nejsou to jen příběhy, které jsou vyloženě vyprávěný v tom smyslu, že potkáte nějakou postavu a jste s ní nějakou dobu třeba a zažíváte ten její příběh, ale je to i o tom, o tom, o tom co je kolem vás v tom světě. Jo, tam prostě narazíte, narazíte na uh, klikra v nějakém domě a teď vám to začne šrotovat, jestli je to ten obyvatel toho domu, jo, jestli se ti obyvatelé dostali pryč a tohle je nějaký náhodný, náhodnej potom ten, ten uh, návštěvník, anebo, nebo jestli je to ten člověk, který prostě, uh, který prostě tam, tam žil a nechal tam ty věci, které vy teďka sbíráte a, a používáte. Takže tohle to opravdu v té hře funguje výborně. A uh, zároveň, zároveň si ale myslím, že že uh, právě ten seriál dokazuje, že i když třeba to nedokáže podat uh, tak, podle, podle některých teda, to nedokáže podat třeba tak silně jako ta hra, tak uh, dokazuje, že ten příběh samotný i bez té hratelnosti je velmi, velmi kvalitní a uh, na poli videoher a dokáže být kvalitní očividně i na poli seriálovým, filmovým, protože za mnou třeba chodí spousta, spousta lidí a říkají, viděl jsi Last of, viděl jsi last of Us na HBO a já říkám, teda ne, neviděl zatím a hráli jste tu hru? Uh, ne, ne, jakože vím, že nějaká je, ale vůbec mě to nezajímá. Jo, a tak si říkám, že to je vlastně jako fajn, že to spoustu lidí dokáže přivést k tak kvalitního materiálu. Já si myslím, že to zároveň i trošku šíří tak jako o světu, protože jsem zažila přesně podobný moment, jako říkáš ty, kdy vlastně na kolegyně se mě jako na to ptala, že jako viděla pár dílů, že se jí to moc líbilo, že jako slyšela, že to je podle videohry a právě se ptala, no a ta hra je tady, tady podle knížky, protože měla fakt pocit, že přece ty videohry nemůžou sami o sobě mít tak výborný příběh. Ale díky tomuhle podle mě to právě zjistila, což je aspoň si myslím strašně fajn jako vůbec pro to médium, že lidi zjistí, že jako nejsou ty hry jenom to, co zažili někdy, nevím, v deseti letech a podobně, že tam fakt může být strašně silný příběh. Yep, rozhodně si myslím, že tohle je dost důležité pro celý herní průmysl. A Last of Fas má skutečně silný příběh. Uh, na druhou stranu, já jsem třeba asi v menšině, která si myslí, že ten seriál paradoxně to. Uh, uh, jak si pokryl lépe, nebo nevím, mě, mě, prostě ten seriál jako bavil vlastně víc než ta hra, ale to především kvůli tomu, že mě v té hře nechci říct, jako vyložně štvala, ale prostě nebavila mě tolik ta hratelnost, ať už vědní se tak potom ve dvojice, která hlavně přišla neskutečně natahovaná. Takže vlastně jsem se to užil víc v té skondenzované jako podobě v, uh, toho seriálu, byť teda to finále třeba přišlo až moc urychlené, ale jako to zpracování se mi líbilo, plus to jako rozšířili i dost do toho do té minulosti, jakoby jak co se stalo v den té, v den té vlastně apokalypsy a co k, tomu, co k tomu vedlo, jak nějaké prostě jak to prožívali různí lidé a tak to je hrozně, hrozně zajímavé. Takže ten seriál se mi dost líbil. Na každopádně čas jsem se ještě vrátit k tomu, co říkal Martin ohledně těch fandu. Ono to vlastně není úplně jednoduché. Protože ta hra uh, po spuštění začne kompilovat shadery, což uh, je v podstatě dobře, protože je to rozhodně dobře, protože uh, kdyby je neskompilovala, tak uh, se dostaneme k tomu, jak to mělo Kalisto protokol při vydání, kdy to bylo jako absolutní uh, ráj prostě záseků a nedalo se to hrát. Protože kdykoliv, kdy se objevila nějaká nová věc, nějaký nový efekt, tak prostě se to zaseklo a chtělo to načíst ten shader a, bylo to prakticky nehratelné. což potom taky zjistili brzo hráči, kteří ty šedry nenechali skompilovat a prostě to zapli, tak jako ne, takhle se to fakt nemá dělat a prostě nedělejte to, protože si zkazíte celý zážitek. Takže, takže tak, každopádně, to Last vás, oni už to teda spravili v nějakém peči, ale jak to vyšlo, tak se to kompilovalo úplně neuvěřitelně dlouho a myslím si, že jako hráčům, kteří nemají tak silný hardware, přejišťujme to potom na procesoru, tak, že vlastně ne, než vůbec se dostat do té hry, tak uplynuly ty dvě hodiny, takže už ani jako ne, nemohli dát refund, <laughs> což je docela problém a jsem zvědavý, jestli to třeba budou uh, budou budoucnu ty různé obchody jako s tím a tak někdy jako řešit, že by dali nějaký čas, uh, co se týče těch shaderů, na druhou stranu Vůbec nevím, jak by se to jako kontrolovalo, jestli prostě si strávil čas tím, že kompiloš shadery nebo už si hrál tu hru, to je jako docela, docela složité. Uh, každopádně bych chtěl aspoň pochválit výváře za to, že tam do kompilaci shaderů dali, jako než je vyšla nějaká hra, která se nezasekává kvůli shaderům, protože to je velice častý problém uh, především teda Unreal Engine Her a, a uh, spoust, spousty dalších, protože prostě to záleží, záleží to asi na tom, dost na tom engine, na té, na té implementaci. Takže tohle je hrozně fajn věc, byť je teda nutné myslet na to, že se ty shadery budou kompilovat znova pokaždé, když uh, aktualizujete ovladače grafické karty. Takže možná to uh, radši dohrajte co nejdřív tu hru, abyste ty shadery nemuseli kompilovat znova, protože chápu, že to není úplně příjemné. Na druhou stranu si tím zajistíte plynulý zážitek, což, což je fajn. A co jsem koukal, tak ta hra jde jako... Jde, rozběhnul dobře, na druhou stranu je tam dost problémů ať už jsem koukal na nějaké jako vizuální jako třeba když to někdo uh, zkoušel zapnout na steam decku a <laughs> Joel tam vypadá úplně jako příšerně, tak <laughs> to, bylo, to bylo hodně vtipné. Uh, nebo potom po nějaké bugy jako animací, kdy prostě uh, ta postava jako běhala po uh, eskalátoru a vůbec nedělala ty pohyby které by měla dělat takže jsou tam takové různé chyby uh, a plus teda nějaké ty pády a asi největší problém je uh, co se týče jako videopaměti respektive jejího využití uh, o čem jsme teďka i psali jako podrobnější článek, protože to je opět téma, které stejně jako komplace shaderů tak uh, se pojí se spoustou her poslední doby, především teda posledních pár měsíců opravdu Uh, už jako to byla limitace pro, no už pro Forspoku, nicméně tam by jako Forspoken jednak nevypadá moc dobře a jednak to není moc dobře optimalizované, takže tam bych to ještě jako nedal jako příklad úplně, ale uh, byl to potom Dead Space remake, hodně se to projevilo v Hogwarts Legacy, tam se to, tam se to hodně řešilo, protože uh, především ta s Ray Tracingem, který je na, na to video poměrně dost náročný, tak to bylo dost, dost velkou limitací až teďka vlastně po Resident Evil 4 remake a i Last of Us Part 1, kde teda hráči s grafickými kartami, které mají 8 GB výram, museli jako ty, ty, nastavení kvality, aby to běželo nějak, nějak jako řekněme normálně. Tam třeba ten framerate jako průměrný, nemusí být tak špatný, ale jsou tam, nastávají tam právě ty, ty záseky a tak podobně kdy ta hra vlastně posílá data potom do, do systémové jako paměti a musí se to potom jako řekněme, přeposílat mezi tím, což jako není úplně ideální řešení. A, já, takže jako já, to je rozhodně já problém. Třeba, jo, já se třeba přiznám, že tohle přesně jo, teď, tady ten prostě výčet tady těch situací a problémů a omezení a podobně, jako který e, vlastně se tady rozběhnul, tak to je jako přesně jeden z těch důvodů, proč prostě já jako opravdu rád hraju na těch konzolích, jo, že uh, jako ať je to, jak je to prostě, tak uh, víš, že ti výváři to jako nastavili tak, aby na téhle jedné hardwareové platformě, na téhle jedné prostě mašině s touhle konkrétní specifikací, aby to pokud možno jako běželo tak, jak má a vlastně v tom hrozně málo jakoby proměných a, a podobně a většinou ten stav té hry na těch konzolích jako z toho důvodu bývá třeba jako lepší, než, než třeba tady tyhle jste úplně zvládli jako. PC, PC konverze a, a podobně. Jo. Je to prostě, je to jako, je to jako smutný. Jo. Já na jednu stranu samozřejmě naprosto chápu a obdivuju takovýto Viděl jsem nějaký teďka videa prostě na sociálních sítích, jak někdo má ten prostě obrovský super ultra širokouhlý monitor na PC, a teď tam jako prochází tou nádhernou krajinou v tom Last of Us part 1. A Vypadá to jako úžasně, jo? jako prostě když člověk má dobrou mašinu, má tu trpělivost a ta konverze se povede a on si to jako nastaví a tak dále, tak samozřejmě pořád jako to hraní na tom PC může být jako strašně poutavý. Stejně tak jako na druhé straně jako velká síla toho PC je právě to, že když nemáš prostě výkonnou mašinu a podobně, tak bys měl být schopný si tu hru nastavit tak, abys to prostě hrál třeba i na slabším stroji, ale mohl si to prostě přizpůsobit sobě a zahrát a tak, ale tady prostě očividně se fakt jako stal obrovský problém, jo, to je, já se jako nepamatuju prostě, jestli to je já už nevím, kolik let tady dobře funguje to zázemí, třeba i jako vloženě v České republice nebo tak, ale minimálně jako dekádu nebo možná díl, tak je prostě jako nepsaný pravidlo, že když jako Sony vydá nějakou svou velkou videohru, tak jako je perfektní servis prostě pro novináře, který jako dostanou tu hru s velkým předstihem prostě k tomu, aby si ji mohli v klidu dohrát a mohli v klidu poctivě, pečlivě napsat recenze, který vyjdou několik dní nebo klidně třeba týden před vydáním prostě té hry. A to je fakt jako nepsaný pravidlo, to se děje u každé větší hry jako Sony prostě dlouhý roky. A tohle je snad jako poprvé, co si pamatuju, asi fakt nepamatuju jiný případ, kdy prostě Sony vydávala něco takového. A na celý planetě, to nejenom, že jako tady v Česku, dejme tomu, ale prostě na celý planetě nebyla jedna jediná recenze. to prostě nedali vůbec nikomu. To nedali prostě na recenzi předem. bylo jako očividný, že jsou si vědomí, že tam je prostě jako vážný problém. Jo. A já teda vždycky říkám, že všechno zlí je k něčemu dobrý. A byť jako to bude znít asi hrozně nějak jako krutě nebo tak, tak já asi bych byl jako docela rád, kdyby to vedlo k tomu, že třeba prostě ty lidi, kteří jsou za ten stav toho odpovědní, ať je to někdo prostě z těch vývojářů, nebo z těch manažerů, nebo nevím, ale že už prostě příště takhle důležitý titul nedostanou. Jo. Jsou by těch firm, které ty konverze dělají, je teďka by na trhu několik. A některý to prostě dělají ale Super ještě kvalit... některý vlastní. <laughs> některý je vlastní, přesně tak, některý to dělají super spolehlivě, super kvalitně a některý to prostě dělají jako uhůř a tohle je prostě myslím si jako fakt obrovská škoda obrovská škoda, obrovská ostuda jako všichni o tom prostě mluví já mám pocit o těch refundech, já teď nechtěl bych jako říkat nějakou nepravdivou informaci, protože jsem zahýl ten článek uh, někde na zahraničním médiu, jenom zrychlý podlejl jsem, jsem... Googlil, já jsem to teď googlil uh, tím je teďka uznává bez ohledu na herní čas Jo, to jsem chtěl říct, že vlastně, jakoby, když je ten průšvih příliš velký, vlastně, a ten, jakoby, těch reklamací je příliš velký množství a tak dále, už se o tom píšou prostě i média, je to vyloženě jako, ne, jak to říct, je to jako masová záležitost, tak ty platformy většinou přistoupí k nějakým takovým opatřením, že posledně jsme to mohli vidět třeba s tím cyberpunkem, kde ty reakce těch platform jako na ty reklamace byly jako dost brutální a tady tohle vypadá, že je to podobná prostě situace, kde i ty jako, ty platformy, které na tom jenom jakoby, mají tu práci jako cynicky rýžovat ten svůj podíl z toho, že vůbec se tam jako ta věc prodává, tak i ty jako jsou teďka vlastně jako ve stavu, že musí uznat, že je tam prostě problém. Jo? A jenom znovu bych se vrátil v okliku, teda zpátky k té naší recenzi, jo? že jako z určitýho úhlu pohledu prostě to je jako to by se jako dalo oznámkovat, jakoby, jakoby dalo by se ta hra jako potrestat, nebo tady ta PC konverze by se dala potrestat nějakou jako brutální známkou ve stylu, nevím, prostě nevím, jo, pět z deseti, jedna z deseti, to je jedno, prostě jako vyloženě jako ukázat, to je prostě rozbitý, takhle to jako nesmí vycházet a tak dále, jo. Ale já jsem jako schválně čekal, jak to právě dopadne konkrétně u toho našeho recenzenta, nejenom protože tu hru hrál poprvé, ale protože jak je vidět i z těch reakcí těch lidí na tom internetu, tak ty písíčka jsou fakt nevypočítatelné a některým lidem to prostě jede jakž tak dobře a jako tu hru dohrají a ten zážitek jim to tolik jako by neskazí a některým to teda jako jde jako velice špatně a opravdu jim to ten zážitek skazí a opravdu to jako nestojí za to a prostě náš recenzent mu to běželo tak, jak velmi pečlivě, velmi podrobně popisuje v té recenzi a podle toho to hodnotila. Um, já myslím, že jako z tohohle pohledu je to fér, ale je to rozhodně je to jako smutná situace, je to složitá situace a je naprosto na místě udělat kolem toho prostě, jako by to dusno udělat ty výjimky s těma a dát prostě signál. Já si myslím, že stejně, tak jak my jsme jakoby zklamaní a smutní a třeba naštvaní, tak si myslím, že nejvíc ze všech na světě to prostě štve samotnou Sony že samotná Sony, samotný Naughty Dog prostě, že tam jako musí si vlasy, musí si říkat jako, tak zrovna tohle, protože nejenom, že to je jedna z jejich jako dlouhodobě jakoby nejslavnějších, nejlíp hodnocených her, teda navíc teďka jako na obrovském zestupu, co se týče popularity díky tomu seriálu, a, ale taky to mělo být takové jako završení nějaký spanilý jízdy s těma jejich PC konverzema, že jo. Že oni a, vlastně, když začali vydávat ty na PC, tak to jako nebylo to úplně super, pak se to jako zlepšovalo, pak už to jako bylo hodně dobrý, třeba Returnal teďka jako a já jsem měl jako výborný zážitek jako mi na PC, ať co se týče jako by možností nastavení, tak toho, jak to běželo a tak dále. A tohle mělo jako, jako, završení, tady tohle celé, a mi se to vlastně spadlo zpátky jako by do stavu, že nevíme, co příště máme čekat prostě od, od PlayStation hry na PC. Že jo? Musíme jenom doufat, že i oni si z toho jako by vzali právě to ponaučení, že příště se, to, příště se o to, postarají líp. Jako ty prostředky na to mají, takže pravdu, jako tohle byla prostě vlastně nešťastná, nešťastná nehoda a doufím, že se nebude opakovat. No. no Já dodám říkáš? ještě detail, uh, detail k tomu, uh, k, te, k tomu k, tomu, tomu verám a, a k té optimalizaci a, a, podobně, tak aby to vlastně běželo na různých písíčkách PC, různě, tak nebo různých písíčkách dobře uh, nebo aspoň nějak přiměřeně dobře, tak ne, rozhodně to teda samozřejmě vývojáři žádným způsobem neomlouvá, mělo by to běžet prostě tak v tom nějakém základním nastavení, který, který je doporučený pro tu sestavu. Ale ta hra obsahuje podobně, jako obsahoval třeba Returnal, který si zmiňoval Martine, tak obsahuje velice, velice podrobný menu, nastavení grafiky, opravdu jako do nejmenších detailů, prostě deset různých kolonek na nastavení různých světelných efektů, prostě detaily, a nahoře je krásný uh, ukazatel právě uh, zatížení, zatížení výram a, a to funguje v zásadě, protože jakmile jste v bílých číslech, tak to běží, jakmile jste ve žlutých číslech, tak, to, tak se to seká, jakmile jste v červených číslech, tak to padá. Jo, tak, tak, tak zhruba to funguje. A nebo aspoň teda uh, na mý konkrétní sestavě, zase mu to musím stáhnout uh, k sobě, tak na mý, na mý sestavě to takhle fungovalo a zároveň, zároveň jak jsem říkal, oko, kolem toho hrubého výkonu, toho, toho frame rateu třeba, tak mi to vlastně běželo vlastně dosá slušně, nebo zhruba tak, skoro, skoro, úplně tak, jak vývojáři slíbili. To na těch problémech s optimalizací nic nemění, jenom jsem to chtěl zmínit, že pokud máte nějaký, nějaký PC kolem té doporučení sestavy, tak je dost velká pravděpodobnost, že díky tomu nastavení si tu hru budete moct prostě zahrát, třeba s kompromisama, ale od začátku do konce. To nastavení teda, jako to jsem na to koukal a je to, je to fakt neskutečně podrobné a je super, jako tohle je rozhodně pozitivní vývoj těch, těch posledních PC portů, protože to není zdaleka první hra, kde to vidíme, jak už tady pal ten Returnal nebo Resident Evil 4 Remake. Tak tam, tam je to taky dost, dost detailní, takže to je super, kam se tohle posouvá, protože v minulosti to je bylo spoustu konverzí, kde prostě uh, PC menu, jako nastavení grafiky, rozlišení, nějaké prostě preset, jako high medium a konec, jo? Takže je super, kam se, kam se tohle posunulo. Každopádně nastaly různé ty další problémy, jak jsme tady rozebírali. A jak říká Martin, uh, prostě hrozně to záleží jako na tom, co máte konkrétně za počítač a je to vlastně dost o štěstí, jak, jak, zrovna ten PC port dopadne a jestli vám to teda popíší dobře nebo ne. A není to prostě ideální stav, je to třeba i důvod, proč já osobně na PC tolik vlastně nehraju v posledních letech a uh, hraju především na těch konzolích, pokud to tam běží dobře, což taky není úplně jako uh, vždycky, jako třeba teď právě bylo u toho Resident Evil 4, kdy jsem nakonec přece jenom zál po té PC verzi, protože paradoxně vlastně na tom byla nejlíp. Ale většinou to bývá tak opravdu, že na těch konzolích je to opravdu optimalizované na ten jeden systém, nemůže tam nastat v podstatě uh, ty záseky kvůli té komplaci shaderů, Nereší se tam ty problémy, takže je to samozřejmě lepší volba pro hráče, kteří si tam uh, nesou ztrácet čas s nějakým nastavením a tak, ale to už je samozřejmě o osobních preferencích. No, uh, nemají, to, nemají to PC hráči někdy, někdy jednoduchý. No, na druhou stranu, jak jsme se říkali vlastně v minulém podcastu, tak uh, to vypadá, že PC hraní jako takový je celkově na vzestupu, uh, že jako Uh, rostou jakoby, ty čísla, ten podíl v těch grafech, prostě kolik uh, lidí to na té platformě hraje a tak dál. A že je vidět právě i ta zvyšující se jakoby, pozornost ze strany vlastně vývojářů a vydavatelů určitý platformy, takže doufejme, že do budoucna prostě uh, se tady s těma má nějak jako poperou a uh, budou na tom prostě ty PC hry líp. No. Pořád prostě platí, že jako <laughs> nejlepší bylo vždycky si počkat na ty věci, až budou venku, až se ukáže, jaký mají slabiny, až budou nějaký peče a tak, ale samozřejmě tohle je těžké se někomu, kdo se prostě těší na tu hru a chce si ji zahrát bez spoilerů, což v té dnešní digitální době je vlastně skoro nemožné být online a nemít něco vyspojilovaný, takže takže tak, no a na to konto bychom to teda pro dnešek uzavřeli a děkujeme našim divákům, posluchačům za účast a Určitě se zase brzo uvidíme a popovídáme si o dalších hrách. A do té doby vám přejeme příjemné hraní. Ahoj. Ahoj. Ahoj.